naší klinice razíme krédo, že se snažíme o každou pacientku starat jako o svou nejlepší kamarádku. Ctíme osobní přístup a individuální péči. Program té kliniky odpovídá tomu, jak bychom si představovali, že bychom se o pacienty měli starat. Klinika byla otevřena v květnu 2011, nicméně každý z vedoucích pracovníků má mnohaleté zkušenosti v oblasti asistované reprodukce, čerpané v nejvýznamnějších centrech tohoto druhu v České republice i zahraničí. Většinou začíná léčba vysvětlením příčin neplodnosti, vysvětlením možností léčby, postupů, které dneska umíme, jaká je jejich úspěšnost, jaká jsou jejich rizika, jaké jsou alternativy léčby. Vlastně každá ta naše léčba by měla odrážet to, co ten pacient má za sebou, to, co je pro něj nejlepší. Snažíme se zacílit tu terapii tak, aby vyhovovala zrovna zrovinka tomu jedinci nebo tomu páru, který stojí před námi. Naším cílem je hlavně se cílit na tu individuálnost a na to, aby to bylo ušité na míru těm pacientům, kteří k nám přichází. Klinika se často účastní mezinárodních výzkumných klinických studií, díky kterým mohou některé pacientky podstoupit léčbu IVF zcela zdarma. Na klinice jsou také aplikovány nejnovější léčebné metody, například na standardní vyšetření MATCH+, které zajišťuje maximální genetickou kompatibilitu dárců s příjemci, nebo tzv. Embryoskop, díky kterému můžete kdykoliv sledovat vývoj vašich embryí online. Těší mě ta práce obecně, zejména tehdy, když máte případ, který je hodně těžký, hodně náročný. Potom, když docílíte kvalitního embrya a nakonec, když ten pár otěhotní, nebo respektive ta pacientka otěhotní, tak máte pocit, že jste odvedli opravdu dobrou práci. Já si myslím, že dělám jednu z nejhezčích částí medicíny. A i když jsem někdy unavená a vyčerpaná, tak když vidíte ty malé děti a ty šťastné lidi, tak to člověka se nakopne a nabere sílu pokračovat dál.